můžu říct. Já se jmenuji Ruprecht. Ha, to jste nečekali. Co? To je jméno pro hrdinu, jako jsem já. Ale pojďme si něco ukázat. Hop. Prosím vás, můžu vás o něco požádat? Já se stydím. Je to můj nos. Tady na kameru bych rád zvětšil. To je něco, za co se prostě vážně stydím, no. Pak taky tady jako vočka, kdyby kamera plán přiblížil. No jo, jedno vočko. Druhý vočko. To je prostě, já už jsem starý chlap, koukejte na ty vrásky. No, teď to je hrůza. Já si budu zoufat si budu. Lidi, litujte mě, lidi, litujte mě. No nic, to je asi všechno, co jsem vám pro dnešek chtěl říct. Tak čau.